Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak si zrušit účet na PayPalu. Poté, co budeme přihlášeni k našemu účtu na PayPalu, tak půjdeme nahoru a klikneme na ikonku nastavení. Následně nás to přesměruje do nastavení PayPalu. Na této stránce můžeme vidět veškeré informace o našem účtu. My si jdeme dolů a klikneme na zrušit účet. Tady můžeme vidět nějaké informace, co se týče zrušení účtu PayPalu. A následně klikneme na zrušit účet. Poté chvíli počkáme a zruší se nám účet. Pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videa, tak ho napište do komentáře. No a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a nashledanou.